Takže dobrý den, jsem rád, že opět mohu přednášet v Písku. A tady to vlastně, o čem dnes budu přednášet, tak to je věc, ke které jsem se vlastně dostal náhodou, protože jsem vůbec netušil, že zrovna v těch dokumentech to najdu. Všichni asi víte, jak je podrobně popsán konec té druhé světové války v celém území Čech a Moravy a částečně v té české části Slezska. Ale jak se ukázalo potom, když jsem se to dostal a když jsme se zarazili nad těmi dokumenty, tak ono všechno bylo přeci jenom trochu jinak. To nejdůležitější poznatky, které k tomu jsou vlastně nové a o kterých budu dnes mluvit, tak jsou věci, které jsou jak z německého archivu Freiburgu, Bundesarchiv Militärarchiv Freiburg im Breisgau, a také z těch dokumentů, které jsou teprve poslední léta dostupné a které jsou z ústředního archivu Ministerstva obrany Ruské federace. Když dáte dohromady ty dokumenty, tak zjistíte vlastně několik velmi zajímavých věcí. Na začátku si jenom zkusme přiblížit, jaké zde byly německé jednotky a k čemu vlastně docházelo. Ta první věc byla, že hlavním útvarem nacistického Wehrmachtu byla skupina armád Střed, Heeresgruppe Mitte, pod polním maršálem Ferdinandem Schernerem. My přesně nevíme a ani v těch německých archivů nejsou ty přesná čísla, ta tvrdá data, ale nejblíže jsou počtu těch vojáků údaje o tom, že se jednalo přibližně o 400 tisíc plně vyzbrojených a bojeschopných vojáků, k nímž pak náleželi ještě další příslušníci těch nebojových a příslušnice těch nebojových útvarů. Takže hlavní byla ta skupina armád Střed, jejímž velitelem byl polní maršál Ferdinand Schärner, který až do konce 60. let čel různým obviněním z toho, že páchal zločiny hlavně proti vlastním vojákům, které nechával pro zbabělost a pro dezerce popravovat. Také se mu běžně v německé literatuře i odborné přezdívá krvavý Ferdinand, o čemž to asi svědčí. To je tady ten pán, tady je ještě předtím, než byl polním maršálem a byl velitelem horského sboru. Ale je to jedna z těch jeho nejlepších fotografií. Tou další složkou, která tady byla, tak paradoxně až do květnových dnů se léčil ze zranění, když ulétal z obklíčeného Berlína i velitel Luftwaffe 6, tedy 6. letecké armády, Robert von Greim, který zřejmě, ale oficiálně mu to neuznali, který zřejmě dosáhl hodnosti až polního maršála, ale nikdy mu to nebylo uznáno ze strany poválečných německých orgánů. Došlo k tomu proto, protože on skutečně ještě na samém konci dubna dolétl na výzvu Adolfa Hitlera do Berlína a nakonec v noci z 29. na 30. dubna odtamtud odlétl, ale při tom letu už do toho Berlína byl v tom letadle těžce zraněn sovětskou protiletadlovou palbou, takže z toho zranění se léčil a z toho Berlína ho potom známá německá zkušební pilotka a sportovní pilotka, ale také zarytá nacistka Hanna Reich s ním odlétla do Hradce Králové, kde se nakonec léčil. Teprve až v těch posledních dnech války s největší pravděpodobností 7. května 1945 odlétl ještě s dalšími štábními důstojníky do Tyrol a na Salzbursko, aby se spojil s polním maršálem Kesselringem.
Nicméně již v té době to s ním bylo tak, že v podstatě nedokázal velet ani z toho Hradce Králové pro ztrátu spojení těm leteckým útvarům. A on ještě předtím, než odlétl po 20. dubnu 1945 do Berlína, tak v podstatě předal veškerou pravomoc nad velením těch jednotek, které byly především v tom prostoru Čech, Moravy a částečně ještě Slezska, veliteli 8. leteckého sboru, což byl tehdy generál poručík Hans Seidemann. Byl to mimo jiný dlouholetý důstojník nacistického Německa a za španělské občanské války sloužil jako náčelník štábu Legie Kondor, což bylo vlastně německé jednotky, nejen letecké, nasazené v té španělské občanské války. Hans Seidemann prošel mnoha velitelskými funkcemi, když byl ještě například náčelníkem štábu toho 8. leteckého sboru v době bitvy o Francii, tak se zasloužil o okupaci britských normandských ostrovů, což bylo na přelomu června a července 1940. Posléze sloužil na mnoha velitelských pozicích, dlouhou dobu velel německému letectvu v Africe, ale potom, když po porážce, potom roce 1943, ulétl z toho Tunisu, který byl nakonec zpátky osvobozen spojeneckými vojsky, tak byl pověřen znovu velením toho 8. leteckého sboru. Ten 8. letecký sbor měl štáb od začátku dubna 1945 na zámku v Heřmanově Městci a tam skutečně byli až do toho 8. května 1945 a o tamto se snažili řídit ty podřízené útvary. Těm nejdůležitějším útvarům, a proto se o tom také zmiňuji, kromě takzvaného Gefechtsverband Rudel a další, tak byla především třetí letecká divize Dritte Fliegerdivision. Velitelem byl tady ten pán, brigád, nebo tehdy generálmajor Sigismund von Falkenstein a štáb této divize byl v Olomouci. Tato divize přímo podporovala ze vzduchu až do posledních dnů války jednotky německé první tankové armády a ta první tanková armáda bojovala skutečně až do těch posledních květnových dnů mezi Horním Slezskem, mezi Hanou a v podstatě to byla ta pozice, kterou si pak ukážeme na snímku, z níž fungoval. Kromě těchto významných jednotek je tam ještě třeba zmínit první protiletadlový sbor. První protiletadlový sbor velel mu generál Reimann, což a pod něho spadaly tři protiletadlové divize, 10., 11. a 17. a každá z nich byla připojena k jedné z těch armád, které byly přímo součástí skupiny armád Střed. A byla to 4. tanková armáda, která operovala především v oblasti Saska a částečně Lužice. Byla to 17. armáda, která bránila vlastně od Lužice do Dolního Slezska. A ta první tanková armáda, jako ta poslední, o které jsme se jí zmínili, tak ta bránila ty pozice od Horního Slezska až vlastně na tu Hanou a na další úseky. Na konci války byla té skupině armád Střed ještě podřízena 7. armáda, která byla předtím součástí jiné skupiny armád, a oni si velmi slibovali, problém ale byl, že ta armáda byla naprosto zdecimovaná, neměla střelivo, neměla
palivo, zůstaly s ní pouze jako některé dvě divize, ale ty měly chránit Krušné hory, vlastně to levé křídlo té skupiny armád střed, tak, aby zabránili postup Rudé armády přes Krušné hory do vnitrozemí, ale vlastně se to vůbec nezdařilo a kvůli, jak vyplývá z těch poválečných výpovědí těch velících generálů a důstojníků té 7. armády a štábních důstojníků, tak vyplývá, že oni vlastně neměli vůbec žádnou šanci tam něco bránit, protože neměli ani palivo a neměli ani střelivo. Když ty dvě tankové divize se snažily v květnu poslat do toho protiútoku, tak se ty divize ani nedostaly na bojovou linii, protože neměly palivo. A oba ti velitelé těch divizí se nakonec rozhodli k tomu, že se dobrovolně vzdají, což například polní maršál Ferdinand Scherner nesl velmi špatně a dostal povolení, že může oba ty velící generály popravit, ale k tomu už nedošlo. Ta situace, vlastně, která potom nastala, tak o ní hodně píše ve svých vzpomínkách, většině můžeme věřit, tak byl náčelník štábu skupiny armád střed, který byl ještě skutečně na konci dubna 1945 povýšený do hodnosti generálporučík, a ten o tom píše. A z těch jeho vzpomínek my se dozvídáme nejen o tom, o čem všem němečtí nebo nacističtí štábní důstojníci uvažovali, ale také o tom, jak uvažovali oni. A skutečně Oldwig von Natzmer byl vyslán 3. května 1945 do Flensburgu k novému říšskému vůdci, velkoadmirálovi Karlovi Dönitzovi, a měl tam i s velením nacistické armády probrat zásadní věc. A to všem bylo jasné, že ke kapitulaci dojde, ale polní maršál Scherner a generálporučík von Natzmer se rozhodli, že musí nacistické velení přemluvit k tomu, aby kapitulaci podepsalo až kolem 15. května. A ten důvod? Oni totiž rozpracovali plán, že do toho 15. května se jim podaří přesunout co nejvíce vojáků do té americké zóny a civilistů, aby nepadli do rukou Rudé armády. Ne každý z nich, nebo většina z nich, měl totiž černé svědomí po tom, co všechno napáchali během tažení v Sovětském svazu. Došlo k tomu rozhovoru, potvrzuje to i maršál Wilhelm Keitel, kde vlastně došlo k těm věcem, že skutečně to nacistické velení s tady tím plánem souhlasilo a on odlétl ještě v noci ze 4. na 5. května zpátky do Hradce Králové a přesunul se do štábu skupiny armád střed, který byl v té době v lázních Velichovky u Hradce Králové. A došlo k tomu, že všichni počítali s tím, že ten nový plán je naprosto jasný a že ke kapitulaci nedojde dřív než 15. května 1945. Dokonce to podpořila ta skupina armád střed i tím, že si nechali vypracovat přesné zprávy o tom, kolik mají paliva, kolik mají munice a kolik mají potravin, a vyšlo jim, že skutečně bez toho, že by probíhalo nějaké zásobování, s čím už nepočítali, tak v těch skladech mají palivo a munici přibližně na 14 dní a zásoby potravin na 3 týdny. Z toho jim vycházelo, že skutečně by to zvládli do toho 15. května udělat. Ale situace na frontě byla naprosto odlišná, než si představovali, takže muselo nacistické velení narychlo podepsat tu kapitulaci již v
včasných ranních hodinách 7. května 1945 s tím, že k ty kapitulaci samotné dojde o půlnoci 8. května 1945. Na některých místech, a často se o tom vedou velké spory, jestli máme slavit konec války 8. května nebo 9., proč se tady slaví 8. května, proč se v Rusku a předtím v Sovětském svazu platí 9. května. Není zatím žádná politika, není pro to nic, ale ve válečném stavu ve všech zemích panovaly různé a byly platily různé časy. Takže podle britského času k té kapitulace došlo ve 23 hodin 8. května. Podle středoevropského letního času ve 24 hodin. A podle moskevského času v 1 hodinu ráno 9. května 1945. A to je jediný důvod, proč se tady to příčí a proč se to slaví jinak. Jinak vlastně během války z těch úsporných důvodů zaváděli všichni letní časy. Britové dokonce měli dva letní časy. Měli British Summer Time a British Double Summer Time. Takže britský letní čas a britský dvojitý letní čas. Ty problémy, které jsou pro hodně historiků, je v tom, že my vlastně kolikrát musíme pracně přepočítávat, který čas kdo používal. Protože i když máte v rukou dokumenty Rudé armády, tak někteří ti velitelé používali ten čas, který platil v té oblasti, ale někteří používali moskevský čas. Takže najednou potom, když to porovnáváte, tak docházíte k velkým časovým rozdílům, které mohly být až 3 hodiny. Ale je potřeba si zjistit, od kdy do kdy přesně platil jaký čas, a to nebylo pravidelný, a podle toho přepočítávat vlastně to, aby jsme se dostali k něčemu, co je. Jakmile se dozvěděli 7. května 1945, a to se dozvěděli okamžitě všichni velitelé těch skupin armád nacistického Německa, tak všichni jediné, nad čím začali přemýšlet, bylo, jak co nejrychleji stáhnout co nejvíc vojáků. A byla to pro ně maximální, to prostě oni nemohli dělat vůbec nic. Hlavní v těch kapitulačních protokolech bylo, že se to podepsalo brzy ráno, tuším ve 2 hodiny 41 minut 7. května 1945, ale v platnost to mělo, ten začátek té platnosti byl až kolem té půlnoci toho 8. května, nebo jak jsme si říkali, ve 23 hodin, v 1 hodinu ráno 9. května. Tam došlo ale k tomu, že v těch kapitulačních protokolech bylo jasně napsáno, že se nesmějí po těchto datumech německé jednotky pohnout z toho místa, na kterém se nacházeli, a měli vyčkat na to, až padnou do zajetí. A nyní jsme u toho, že jsme to už nastínili, jaká vlastně byly úkoly ty mise Velichovky. Mise Velichovky, což bylo, že nacistické velení přesvědčilo spojenecké velitele, aby vyslali k maršálovi Schernerovi do Velichovek německého štábního důstojníka, generálního štábu, který jim měl ústně předat rozkaz ty kapitulaci. To je, o čem se říkalo do dneška. Ale ono to až zase taková pravda není. Protože i přes různá tvrzení historiků ti nacističtí vysocí velitelé věděli během 1 hodiny, že byla ta bezpodmínečná kapitulace podepsaná. A tady v tom německé velení armádní víceméně trochu oklamalo spojence, protože úkolem maršála plukovníka Mayera Detringa nebylo říct jim ústně a předat jim ten rozkaz, ale říct jim mimo to jednání, že došlo, že jim měl říct, ano, podepíšeme ty protokoly, ale vy musíte za každou cenu bránit ty pozice co nejdýl, aby se podařilo stáhnout co nejvíc lidí k té americké zóně. Tady jenom ta ukázka, tady to je od 4. ukrajinského frontu, pardon,
A tady to je jenom ty pozice, které jsou v tom Slezsku a na té Hané k 7. květnu 1945. Štáb té první tankové armády tehdy vlastně byl v Hranicích a v Olomouci byl až do 8. května 1945 štáb té třetí letecké divize. Problém ale těch armád byl víceméně, jak už jsem zmínil, v tom, že měli nedostatek munice i nedostatek paliva. Týkalo se to především leteckých operací. A v tom květnu 1945 je tam ještě další věc. V těch prvních květnových dnech bylo skutečně tak špatné počasí, že znemožňovalo po většinu těch dnů leteckou činnost jak spojeneckým, tak nacistickým letadlům a letadlům jejich spojenců. Tady jenom se vracíme ještě k tomu, tady to je mladší fotka Waltera Neyringa, což byl velitel té první tankové armády. A ten až do konce života pak to a obhajoval se, tak on totiž, tady to už je potom v pozdější době, tak on totiž nechal, a to si ještě ukážeme, ještě 8. května 1945 rozhazovat letáky, že kapitulace nepřichází v úvahu, že Karl Dönitz je v Čechách, jak to tam uvidíme, a že boj proti bolševismu pokračuje. Po válce se obhajoval tím, že samozřejmě věděl, že 7. května byla podepsaná ta kapitulace, ale on tvrdil, že když to oznámí vojákům, tak všichni začnou bezhlavě utíkat a že v podstatě lepší pro její záchranu je organizovaný ústup než cokoliv jiného. Tady to přesně nevidíte. Polní maršál Scherder vás vezme zpátky do vlasti, velkoadmirál Dönitz v protektorátu a kapitulace nepřichází v úvahu. Oni to rozhazovali tady ty letáky nad svými vojsky ještě v noci ze 7. na 8. května 1945. A bylo to vlastně, ještě v 70. letech Neyring se obhajoval právě tady to. Tady to jsou mimo jiné letáky, jedny z mála, přesně z té doby, které byly nalezeny, a to už dírce nad Doubravou, který vlastně byl na té ose těch ústupových děch. 8. května 1945 si ještě sezval polní maršál Scherner do Velichovek náčelníky štábů a dokonce i velitele některých těch armád, který mohli dorazit. V tu chvíli ovšem již byly roznášeny také další v němčině letáky, a to maršála Malinovského, kde zase v němčině bylo jasně napsáno, že to je bezpodmínečná kapitulace a že to je 8. května středoevropského času ve 23 hodin. Tady je vidět, že i samotní Sověti, Rudá armáda si uvědomovala ty rozdíly mezi tím časem, protože jinak dodnes se slaví konec druhé světové války 9. května, že k tomu došlo podle moskevského času v 1 hodinu ráno. Ta věc opět, tady máme plukovníka Wilhelma Mayera Detringa, který v podstatě jel v doprovodu toho amerického konvoje do lázní Velichovek, ale Scherner měl jednání s těmi veliteli těch armád ještě před tou jeho cestou. A byla tam ta, že jedním z prvních, koho si pozval do lázní Velichovek, a on tam přijel i s náčelníkem štábu, tak byl velitelem 17. armády Walter Haase, který se také toho týká vlastně toho písku, a ještě se o tom zmíníme. A tam je zajímavé, že z různých vzpomínek je jasné, že polní maršál Scherner byl již ráno 8. května 1945 rozhodnut o tom, že opustí ty lázně Velichovky, přesune se do Krušných hor, konkrétně měl na mysli okolí Žatce, a odtamtud bude řídit tu obranu Krušných hor tak, aby co nejdéle zdržel postup té Rudé armády. Což se mu nepovedlo, ale zároveň s tím,
A Walter Haase to odmítl, tak mu navrhl, že by se on měl stát velitelem skupiny armád střed. A v tu chvíli se vlastně dostáváme k těm dalším věcem. V podstatě všichni začali ustupovat, ale věděli moc dobře, že se pouze malé části podaří ustoupit k té americké zóně a většina z nich brala z té Hané a částečně z toho Slezska od Sudola, Odrou a dalších míst, tak se snažili dostat právě přes Havlíčkův Brod do jižních Čech a byla to pro ně ta nejkratší cesta. Ale ty silnice byly všechny ucpané a vůbec v tom nehrály žádnou roli. Všichni víme, že nejvíc těch zajatých německých generálů bylo skutečně tady v jižních Čechách, že se snažili dostat do toho amerického zajetí. Někteří z nich se dostali, ale většinu z nich nakonec stejně Američané předali zpět do rukou Rudé armády. A v tu chvíli se dostáváme i k tomu, že dosud se třeba ví, že Walter Haase zemřel v písecké nemocnici, ale jak vlastně do posud nebylo příliš známé, jaké bylo to další podhoubí. A úplně náhodou, když jsem zpracovával historii píseckého letiště, tak jsem nalezl ve válečném deníku 128. pohraničního pluku vojsk NKVD, Lidového komisariátu vnitra, zprávu o tom, že dostali hlášku zřejmě od některých z českých zaměstnanců, že se v písecké nemocnici schovává řada německých generálů, štábních důstojníků a většina z nich není vůbec zraněna. Je zajímavé, že nikdo z těch německých generálů o tom nikdy nespomínal ve svých vzpomínkách. Například, když jsem narazil na vzpomínky v archivu ve Freiburgu Sigismunda von Falkensteina, což byl ten velitel té třetí letecké divize, tak ten tam jenom píše, že byl zajat u Písku a že ho potom letecky dopravili do Bratislavy. Ano, že ho letecky dopravili do Bratislavy, to je pravda. To se stalo i dalším generálům. Ale je zajímavé, že Sigismund von Falkenstein prostě vůbec se nezmiňoval o tom, že se schovávali v písecké nemocnici a že čekali, až se uklidní situace a zřejmě se chtěli dostat k Američanům. Ale sem vlastně do těch jižních Čech se dostali už v době, kdy Američané nepovolovali ten přechod přes tu vznikající demarkační linii. Ten 128. pohraniční pluk vojsk NKVD je zajímavý v tom, že on operoval v rámci úplně jiného frontu, než většina těch jednotek Rudé armády sem šly, a to druhého ukrajinského frontu, který operoval především jenom na kousíčku jižní Moravy, ale především v Rakousku. A tady ty pohraniční pluky, jejich jednotlivé prapory, měly za úkol po obsazení toho území vyčistit ten Týl. Takže oni se vlastně dostali i do působnosti úplně nejen jiné armády, ale jiného frontu. A dostali se hluboko jako za své území. Ale bylo to zřejmě na to. A jedný z těch prvních dokumentů, tady to máte, tady to je jeden z prvních, ještě není úplnej, a je to dokument, kdo to všechno byl. Generál major Ernst Meiners, generál poručík Otto Bricker, velitel 6. tankové divize, velitel 8. vojenského okruhu Wehrmachtkreis, generál poručík Heinrich Thoma, velitel 3. letecké divize generál major Sigismund von Falkenstein, velitel 159. školní bojové divize generál poručík August Schmidt, náčelník důstojnických a podůstojnických škol 17. armády generál major Otto Bayer, velitel 10. protiletadlové divize generál major Franz Engel, který zároveň ale v té době zřejmě zastával i funkci náčelníka štábu 17. armády. Velitel 6.
velitel sítě letišť jako součástí 8. leteckého okruhu, ten byl v té době už přejmenovaný na Luftwaffenkommando 8, generál intendant doktor práv Friedrich Eder. Velitel dalšího školního a bojového sboru skupiny armád střed, generál poručík Friedrich Altrichter, velitel 8. tankové divize generál major Hax. A další jména, včetně i takových, který jsou. Tady je potom dokonce i krátký údaj, že další generálové se nacházeli i, že tři generálové se nacházeli v nemocnici v Táboře, ale je už tady zmínka, že vlastně z těch všech generálů v té písecké nemocnici byly pouze dva velmi těžce zranění. A to byl velitel 17. armády Wilhelm Haase, který byl ale prokazatelně 8. května 1945 dopoledne ještě plně zdrav a jednal s polním maršálem Schernerem a my nevíme přesně, kdy byl zraněn. Jestli to bylo během přesunu při nějaké přestřelce nebo při leteckém útoku, to nevíme. Ale byl v písecké nemocnici již ve velmi špatném fyzickém stavu. A pak to byl velitel tankové divize Feldherrnhalle 1, generálmajor Pape, který ale byl zraněný už při boji 24. dubna 1945 u Brna. Takže jeho potom převezli do Písku. Tady ta zpráva je ale jedna z těch prvních, takže ještě není úplně podrobná, ale byla vedená 24. května 1945. Podle válečného deníku toho 128. pohraničního pluku došlo k zajetí těch generálů 20. května 1945 s tím, že z největší pravděpodobnosti, i když se to nikde nepíše, tu razii podnikli vojáci toho pohraničního pluku Lidového komisariátu vnitra v noci z 20. na 21. května, přinejmenším v pozdních odpoledních hodinách nebo večer 20. května, kdy se dokázali přesunout po obdržení té zprávy. Ale tady už máme potom další upřesňující ty z dalšího datumu, kdo to tady je. Opakují se tady v podstatě jenom ta jména, plus potom dál jsou tady i další generálové, kteří byli nikde jinde zajati. Tady se sice píše, že byli zajati 19. května 1945, ale to neodpovídá tomu, co je v tom válečném deníku toho 128. pohraničního pluku. Běžně se uvádí i v dalších dokumentech, že to bylo 20. respektive v noci z 20. na 21. května 1945. A ta poslední zpráva, která je k tady té věci, tak to je o zajetí 16 generálů německé armády 128. pohraničním plukem vojsk NKVD a je to zpráva z 23. května 1945. A tady již máme přes touto zprávu, že velitel 17. armády a zřejmě v té době předpokládaný velitel celé skupiny armád střed, Wilhelm Haase, tady je to špatně napsáno jako Fáse, tak zemřel v nemocnici ve městě Písek 21. května 1945. Tím dalším, který byl raněný ještě v té době v té písecké nemocnici, tak byl velitel Günter Pape, generálmajor Günter Pape, ne Papen, ale Pape, který byl velitelem té tankové divize Feldherrnhalle. A ten skutečně byl raněn 24. dubna 1945 v Brně. Z toho závěru, který tady je, že bylo zajato 16 generálů, z nich 11 bylo předáno do bodu pro válečné zajace v Bratislavě, dva se stále nacházeli na léčení v nemocnici v Táboře,
a jeden byl přepraven, a nevíme, který z nich to byl, do kontrarozvědky 7. gardové armády. Ta 7. gardová armáda byla součástí 2. ukrajinského frontu a pod ní spadal přímo ten 128. pohraniční pluk NKVD. To je zatím ta situace, jak se to celé vyvinulo, ale protože jsme ještě donedávna, ještě do minulého či předminulého roku neznali tyto dokumenty, tak jsme vlastně k tomu nemohli dát to další. Je zajímavé, že to celá ta léta od té konce druhé světové války vlastně s tady tím nepřišel nikdo z českých, ani německých, ani sovětských historiků, či ruských historiků, aby prostě tady to uvedli na pravou míru. Na druhou stranu je pravda, že ta čísla těch zajatých německých generálů a vojáků a důstojníků v této oblasti byla velmi obrovská. Ale tady to byla velmi zajímavá věc i s tím, že dodnes nikdo nemůže brát přímo v potaz, jako co je vlastně k tomu vedlo, že se schovali v písecké nemocnici. Můj ten pocit jako jediný z toho celého, ale jsou to jen dohady, je skutečně, že si mysleli, že se tam dočkají toho klidu po konci války a pak je třeba převezmou Američani. Na druhou stranu je ale, že mezi nimi byli skutečně velmi významní nacističtí generálové, nositelé rytířského kříže, ale nikdo z nich tady to nikdy nepřiznal. Jak už jsem zmínil Sigismunda von Falkensteina, ten prostě tvrdil, že byl zajat a že pak ho letecky dopravili do Bratislavy. Z té věty je skutečně pravda, že byl zajat a že ho letecky dopravili. Ale už tady nejsou ty další věci a to, jak k tomu došlo a proč k tomu došlo. Také je pravda, že ta situace tehdy byla nejasná a že skutečně i mnoho německých generálů, které ještě třeba toho 7. nebo 8. května přijali Američané do zajetí, tak se nedočkalo toho, že by tam zůstali, ale vlastně Američané je předali na základě dohody potom zpátky Rudé armádě. Jinak s většinou těch generálů jako vyšších důstojníků bylo to, že byly převezeny do speciálních táborů pro generály v Sovětském svazu a že skoro všichni, až na nějaké výjimky, což bylo dřív, třeba kvůli zdravotnímu stavu či kvůli tomu, že spolupracovali se sovětskými bezpečnostními orgány, tak byli propuštěni až během roku 1955 na základě intervence tehdejšího německého kancléře Konráda Adenauera u sovětského velení. Jinak asi ta další věc, jenom aby jsme si udělali tu představu, která je, tak ne u všech, ale u většiny těch generálů, kteří byli zajati v té písecké nemocnici, jak se jim podařili získat z jejich osobních spisů jejich fotografie. Takže tady máme jenom část z nich. Tady to je teda velitel té 17. armády, který byl těžce zraněný. To je několik jeho obrázků, který jsou, takhle vypadal ke konci svého života. A je mu skutečně dopoledne s největší pravděpodobností maršál Scherner nabízel, aby převzal velení ty skupiny armád střed a že on se bude, polní maršál Scherner, snažit zabránit postupu Rudé armády přes Krušné hory, aby byl dostatek času k té evakuaci. Ta situace tam je ale velmi nejasná, ty vzpomínky se lišejí. Ti generálové a vysocí důstojníci, kteří se potom sešli toho v noci z 8. na 9. května v okolí Žatce, tak každý to říká trošku jinak. Nejvíc ale je, že velká část těch nacistických generálů byla velmi špatně naladěna po válce proti polnímu maršálovi Schernerovi, protože přestože kapituloval, tak on skutečně 9. května 1945 odlétl do Tyrolska
a schovával se tam ještě nějakou dobu v horské chatě, než ho někdo Američanům prozradil. Jinak je zajímavé, že v jeho výslechovém protokolu polního maršála Schernera, který jako první dal sovětským důstojníkům, tak tam úplně nesmyslně tvrdí, že z Žatce odešel ráno 8. května 1945 v přestrojení za bavorského sedláka. Je to nesmysl. A dokonce teda lhal i Američanům při tom výslechu, protože tím zase tvrdil něco jiného. Po válce se maršál Schirner chtěl obhajovat tím, že jenom plnil osobní příkaz Adolfa Hitlera, neboť za ním byl ještě tuším 21. dubna nebo 22. dubna 1945 v Berlíně a tvrdil, že on byl pověřený velením nad tou alpskou pevností, kde si někteří nacističtí pohlaváři mysleli, že tam v těm alpských horských masívech udrží ještě několik dní americká a britská vojska tak, aby nemuseli kapitulovat. Takže Walter Hase byl zraněn, zemřel to 21. května 1945 tady v Písecké nemocnici, ale tady máme jenom přehled těch dalších vlastně generálů i s tím, čemu tehdy veleli, kteří byli skutečně zajeti přímo v té Písecké nemocnici. A je to skutečně řada jmén s tím, že jedním z nejdůležitějších je velitel 8. sboru generál poručík Heinrich Thoma, který vlastně až do samotného počátku května 1945 bránil Ostravu. Ostrava vlastně padla 1. respektive 2. května 1945, nebo byla osvobozena, ale z německého pohledu padla. Pak je skutečně generál major Sigismund von Falkenstein, velitel 10. flanky a zároveň náčelník štábu 17. armády. Takhle to je uvedeno přesně jako v těch sovětských dokumentech. V německých o tom není žádná zmínka, ale je dost možná, že skutečně jako ten generálmajor Franz Engel velel té 10. protiletadlové divize, která spolupracovala s tou 17. armádou, takže ta možnost jako tam byla. A z těch dalších, který jsou v podstatě významný, tak je to velitel 8. tankové divize generálmajor Heinrich Georg Hax. Jinak, jak jsme zmiňovali ty další, tak vlastně ta ústupová trasa toho štábu maršála Schernera z Lázní Velichovek byla přesně naplánovaná tak, že oni odjeli popolední 8. května 1945, neboť museli ještě přijmout tu americkou misi spolu s tím plukovníkem generálního štábu vrchního velitelství Wehrmachtu Mayerem Detringem. A odjeli a přesně si to ale naplánovali tak, že jeli přes vlastně střední a severní Čechy až do západních, a to především oblastem, které byly co nejvíce obydleny německým obyvatelstvem. Takže Lázně Velichovky, Jaroměř, Mladá Boleslav a do Litoměřic. V Litoměřicích se chtěli setkat s velitelem 4. tankové armády, ale to se jim nepovedlo, a oni se potom vydali k Žatci. Chtěli směřovat do Žatce, ale už narazili na Rudou armádu, která část toho jejich velitelského konvoje, té skupiny armád střed, zničila a nakonec se pohybovali kolem Podbořan. V těch Podbořanech také byli v noci z 8. na 9. května 1945 a kromě dalších vysokých důstojníků tam dorazili také velitel toho Luftwaffenkommando 8, toho bývalého 8. leteckého sboru, generál poručík Hans Seidemann s náčelníky štábů a dalšími. A vlastně ti potom z toho Žatce to měli v celku jednoduché dostat se na Karlovarsko, kde již byly americké jednotky. Takže tady to jsou podobizny některých těch generálů, kteří byli
zajati v té písecké nemocnici. Většina těch snímků pochází z 20. a z 30. let, takže žádný z nich na těch snímcích nemá žádné generálské výložky nebo hodnosti, nebo minimum z nich. A vlastně to, co chci říct tak jak na závěr této přednášky, tak to je, že opravdu nedokážu vysvětlit ani sám sobě, proč zrovna tady ta operace sovětských vojsk Lidového komisariátu vnitra nebyla nikde publikovaná. A domnívám se, že ani nikdy nezjistíme, nebo by to musela být opravdu velká náhoda, kdo vlastně dal ten podnět tomu, aby spravil to NKVD o tom, že jsou zrovna v německé nemocnici. Na druhou stranu ale se musíme uvědomit, že po těch krutostech, co v okupovaných Čechách na Moravě a v té části Slezska provádělo gestapo a další, tak není divu, že po ústupu těch vojáků, kteří mohli, tak postupně do té písecké nemocnice začal přicházet i český zdravotnický a lékařský personál. Ale jestli se nám podaří někdy rozřešit tady tu otázku, to opravdu nevím. A je skutečně, ptal jsem se na to mnoha kolegů, hlavně z Vojenského historického ústavu, ani jim to není jasné, proč vlastně nedošlo ke zveřejnění této informace. A rozhodně můžu říct sám o sobě, nehledal jsem ji, narazil jsem na ní úplně náhodou, protože jsem hledal úplně něco jiného. Chtěl jsem objasnit osud úplně jiného nacistického generála, také leteckého, který patřil k německé šlechtě a měl přízeň i tady v Československu, v meziválečném Československu a poválečném Československu mezi mnoha německými i českými šlechtickými rody. Mimo jiné jednalo se o generálmajora Fuggera von Babenhausen. U něho je zajímavé, že jeho první manželkou byla pozdější milenka a manželka rakouského kancléře, který potom byl internován nacistickými vojsky celou válku. A na konci války měl i být popraven. Jinak ta první žena byla Vera Černínová, kteří měli majetky na severu Čech a potom v tom Rakousku. Jinak, co se týče těch dalších věcí, v podstatě v případě mnoha těch německých generálů, kteří byli začleněni v tom květnu 1945 tady v jižních Čechách, tak my nikdy přesně nevíme, co se jim stalo. Víme něco podrobného o těch, kterým povolili Američané přejít na jejich stranu a pak je Američané předali. Ale máme jenom dlouhé jmenné seznamy a nikdy v podstatě neznáme ty okolnosti, jak tomu ve skutečnosti došlo. V tom je právě ta písecká nemocnice určitou výjimkou. A známe jejich jména, víme, jak dlouho byli zajeti v Sovětském svazu, ale nevíme, jak k tomu kdy došlo. A nikdo z těch vysokých důstojníků nacistického Wehrmachtu v žádných vzpomínkách nikdy, kromě toho, že byl jsem zajat v květnu, neříkal nic dalšího. Nepsal, neříkal, nikomu se nesvěřoval. Je také možné, že z toho pohledu vlastně toho nacistického, tak se nezachovali přesně
podle těch jejich striktních regulí a mohlo by to vést k tomu, že se schovávali v písecké nemocnici, že i po válce by byli svými bývalými v uvozovkách soukmenovci odsouzeni za zradu a za další věci. Takže to je zatím vše, co jsem si připravil a doufám, že jsem vás příliš nenudil. A jestli byste někdo měl nějakou otázku, klidně jsem s ní, ale nezaručuju vám, že na ní dokážu odpovědět.